Dobrý večer. My jsme tady dneska podali velice poctivý výkon, podpořený velmi dobrým výkonem brankáře Hamalčíka a střeleckou produktivitou Daniela Kružíka. A chtěl bych ocenit sestavu, ve které jsme přijeli, která pracovala přesně podle plánu a byla odměněna extraligovým vítězstvím, což pro některé hráče bylo první takovou zkušeností. Závěrem jenom chci popřát domácím, ať zvládnou úspěšně baráž, která je čeká. Dobrý večer, děkuji kolegovi za přání úspěšného zvládnutí baráže. No já myslím, že jsme dneska od soupeře dostali lekci v produktivitě. V první třetině byl soupeř lepší, my jsme vůbec měli špatný pohyb, soupeř hrál jednoduše, velice dobře brusil. Ve druhé třetině a ve třetí jsme zlepšili pohyb, tam už jsme hráli, tam si myslím, že jsme měli herně navrch, ale dostali jsme 3 góly v oslabení, měli jsme 5 oslabení, teda 5 přesilovek, tam jsme nedali ani gól. Velice dobře chytala brankář, velice dobře pracovali okolo brány. Jak říkám, dneska jsme dostali lekci v produktivitě.